Obsáhlá a rozmanitá sbírka nevysvětlitelných, neuvěřitelných, záhadných, tajemných a často děsivých jevů, které člověka provázejí po tisíciletí, aniž by jim přišel na koup. Někteří lidé náhle sami od sebe vzplanou, jiné zase oheň nespálí, mrtvoli vypadají i po staletí jako živé, celé vojenské jednotky se rozplynou ve vzduchu a tak dále a tak podobně. To a ještě mnoho jiného Viktor Farka spoutavě líčí a zcela střízlivě zkoumá na základě svědectví a dokumentů od antiky až po dnešek. Většinou jsou řešení jednotlivých záhad neuspokojivá, ale přesto autor ukazuje, že vlastně i ty nejpodivnější záhady zapadají do podivuhodného obrazu světa. Zároveň poznáváme, že svět, ve kterém žijeme, je daleko fantastičtější, než jsme si dosud uměli představit. Viktor Farkas Nevysvětlitelné záhady. 13. část. Atavizmy a artefakty, deviace a chiméry. Je sice naprosto nejasné, co skutečně běhalo po polích a střechách, co zanechalo v lesích a ledových výšinách obrovské stopy, nebo co plachtilo se žhavýma očima po nočním nebi, ale bylo to viděno, nebo to po sobě zanechalo něco hmatatelného. To nám musí stačit. Nemusíme podrobně zkoumat celou zoologickou zahradu monster a fantomů. Některá, jako například okřídlené kočky ze západní Virginie už zase a z Ontária mohou být skutečnými hříčkami přírody. Jiná spadají jednoznačně do kategorie zvláštních exotů, kteří se protloukají životem ve skrytých ekologických zákoutích. Sem mohou patřit mašiny vyplavené na pobřeží ostrova Kánvej, stejně jako bezhlavé cosy, co vypadalo jako prase s ocasem langusty a bylo nalezeno v roce 1883 v Adelaide v Austrálii. V naší pokrokové době jsme i my s nadšením připraveni pomoci přírodě při tvoření podivných mutací, jednoduchou cestou nebo pomocí stále rafinovanějších technik. Když například podáme mloku axolotlovi hormon štítné žlázy, povyrostou tomuto obojživělníkovi nohy, zmizí ocasní ploutve a žáby a před námi stojí suchozemské zvíře, které vlastně neexistuje. Tak jednoduše se dají probudit dřímající genetické programy. Jde to také ambiciozněji. Za použití zvláštního viru chřipky, který jako mnohé jiné viry má po svém usmrcení schopnost ke spojování cizích buněk, je možné spojit lidské a myší buňky. Chromozomový materiál lidských a myších buněčných jader se spojí v jediné jádro, a nastane dělení buňky. Poslední stav vývoje dovoluje postupovat i bez virů, jen s použitím enzymů dělících buňky. Existuje už velká banka smíšených zvířecích buněk, ve kterých straší i trochu člověka ve formě humanoidních chromozomů, i když jsou vždy podřízeny danému zvířecímu principu utváření. Docela hezké, že a to je teprve začátek. Příroda nám samozřejmě byla při experimentování vždy naprosto nadřazena. A tak nás i při našem rýpání v pozůstatcích nejdávnější minulosti stále znovu konfrontuje stvory, kteří by podle našeho mínění vlastně neměli existovat. Například s obry. Poblíž Brightonu v Tennessee objevili badatelé stopy lidských nohou v solidní skále. To samo o sobě už bylo dost podivné. Chodidlo 25 cm široké a šest prstů dávného člověka znepokojuje ještě daleko víc. Jak se později ukázalo, byl tento tvor provázen obřím koněm, který se k němu hodil a jehož otisky kopyt měly rovněž úctyhodnou šířku 25 cm. V klasickém rodokmenu druhů bychom ty dva hledali marně. Jak se ví, byli dinosauři, pod jejichž mohutnýma nohama duněla země po 140 milionů let, asi před 65 miliony let vyhubení nějakou katastrofou. Neví se sice přesně, jakého byla druhu, ale na základě usazenin Iridia v sedimentech z tohoto období se typuje, že šlo o obrovský meteorit, který vyvrhl do atmosféry tolik země a prachu, že to poléta zmenšilo sluneční záření. To vedlo k vymření celých řetězců druhů, jenž na sobě byly závislé. Jak se zdá, Mluví proto okolnost, že téměř všechny živé bytosti s tělesnou váhou větší než 10 kg doslova přes noc vymřely. Bez tohoto zásahu z nebe by patrně Homo sapiens vůbec neexistoval, protože naši dávní předkové z řad savců tehdy jako drobní hlodavci hráli jen podřízenou úlohu. Se zmizením větších zvířat a obřích živočichů začal vzestup savců jejíž nejvyšší stupeň vývoje reprezentujeme my. Alespoň pokud jde o výkon myšlení, co se týče naší harmonie s přírodou, nestačíme ani na kuchyňské šváby. Toto všechno víme. Teď však vystává trapná otázka. Odkud se berou jednoznačně pravěké skalní rytiny, nacházející se v části Velkého kaňonu zvané Havasupai kanion, a zobrazující se všemi podrobnostmi Tyrannosaura Rexe. Zdá se, že obrovský plas zhlíží pohrdavě na dnešní badatele, kteří stále nemohou přijít na to, kdo jej zvětšnil v žule. Obraz vysoko nahoře na stěně kanionu je tak starý, že muž má ochranný povlak ze železa. To, jak známo, vystupuje ze skály, což je proces, který v našem případě musel trvat celé věky. Zajímavé je, že ve stejném kanionu se nachází ještě další záhadný skalní obraz. Znázorně obřího člověka v boji s mamutem. I toto zobrazení je pokryto železným povlakem vznikajícím miliony let. Roku 1833 vykopali vojáci, kteří chtěli v Lampo Crancho v Kalifornii založit sklad střelného prachu, kostru člověka, jenž musel být téměř 4 metry vysoký. Mrtvý byl obklopen zdobenými mušlemi a kameny z porfíru s nerozluštitelnými symboly. Vedle něj ležela gigantická kamená sekera. A jako by to ještě nestačilo, měl obr z počátku dějin v dolní i v horní čelisti dvojitou řadu zubů. Na ostrově Santa Rosa ve stejném americkém státě vykopali už dříve obrovskou kostru z rodu huminidů se čtyřmi řadami zubů. Ve štole číslo 3 dolu Eagle Cool v Bay Creek v Montaně objevili horníci v listopadu 1926 velké lidské stoličky jako na pro archeology a antropology, byly tyto zuby uloženy ve vrstvě horniny staré přinejmenším 30 milionů let. V roce 1958 byla kompletní lidská kostra nalezena v jednom italském dole. Ležela ve vrstvě uhlí, která měla za sebou nejméně 11 milionů let. Ačkoliv majitel kostry se tím stává desetkrát starší než nejstarší pračlověk, je přesto téměř naším současníkem ve srovnání s bytostí podobnou člověku, která zanechala otisky svých nohou v karbonovém pískovci. Karbon to byla doba před 225 až 280 miliony let. Takové stopy nejsou ojedinělé. Existují dokonce takové otisky, přes které potom přešli velcí ještěři. Vrchol ovšem představuje fosilní otisk boty v kanionu Fisher v Nevadě, který je konzervován v mušlovém vápenci z doby Trias, což byla formace stará 160 až 195 milionů let. Zřetelně patrná je přesně vykrojená, dvojitě šitá kožená podrážka. Při výkopu základů pro kancelářskou budovu narazili v roce 1891 dělníci poblíž Kritendénu v Arizóně téměř 3 metry pod povrchem země na titánský kamenný sarkofág. Byly povolány úřady. Sarkofág obsahoval velkou žulovou rakev v mumii, ve které kdysi nalezli poslední odpočinek tělesné pozůstatky člověka nebo bytosti podobné člověku s tělem velkým nejméně 4 metry. Mrtvola byla téměř zcela rozpadlá, ale kresby věrité na rakvi odhalily zvláštnost, kterou známe. Mrtvý měl šest prstů. Kde jsou obři, neměli by chybět ani trpaslíci. Nebudeme se zdržovat lidovými legendami, viděními, neboť existují fakta. V jedné úzké skalní rokli, takzvaném Gulču, na úpatí Pedro Mountains 60 mil západně od Kasperu ve Wyomingu, uvolnili dva zlatokopové výbuchem malou přirozenou jeskyni. Když se prach a kous usadili, zachvěli se mu žileknutím. Z jeskyně se přímo na ně dívala mumie nepatrné lidské postavy. Seděla se skříženýma nohama a s rukama složenýma v klíně na jakémsi příčném trámu v jeskyni. Postava byla temně hnědá, vrázčitá a měla v tváři humanoidní, i když ne přesně definovatelné rysy. Prospektoři odnesli svůj nález do Kasperu způsobil v odborném světě odpovídající pozdvižení. Už samo pohřbení do solidní žuly platilo do té doby za nemožné. Všechno ostatní bylo stejně neortodoxní. Vnucovala se myšlenka na podvod, na žert. Rentgenové zkoumání mělo odhalit klam. Vznikly však pouze rentgenové snímky, které ukazovaly lepku, Páteř, žebra, kosti paží a nohou, zuby a tak dále. Postava musela za života být vysoká maximálně 35 cm. Kdy se ten život odehrával, to nedokázal nikdo určit. Biologové pouze zjistili, že bytosti v době smrti muselo být tak 65 let což představuje pro pralidi všeho druhu věk více než biblický. Antropologické oddělení Harvardovy univerzity potvrdilo pravost mumie. Doktor Henry Shapiro, vedoucí antropologického oddělení amerického muzea, sdělil, že zkoumání prokázal kompletní kostru dospělého, která byla pokryta vysušenou kůží. Bytost musela být do žulového hrobu uložena před extrémně dlouhou dobou. Kurátor egyptského oddělení Bostonského muzea zaznamenal silnou podobnost s těmi egyptskými mumiemi, které nebyly zabaleny. Nabízelo se prozkoumání jeskyně. Prostora velká 1,2 x 1,2 x 4,5 metru, Nevykazovala žádné známky lidské přítomnosti. Byla dokonale prázdná, bez symbolů, darů mrtvému nebo čehokoliv umělého, kromě kamenné římsy, na které mumie od nepaměti seděla a čekala na svoje objevení. Její tajemství nebylo nikdy odhaleno. Dnes ji lze spatřit v Kasperu ve Wyomingu jako jedno ze znamení, která ve světě kolem nás provokativně svědčí o tom, že přece jen není všechno tak jasné a vyřízené, jak by si to přála školská moudrost. Archeologie zná ještě mnoho jiných extrémů nálezů a anachronismů, o kterých odborníci raději nemluví. Například lepka Bizona, kterou můžeme vidět v Muzeu paleontologie v Moskvě. Má v čele kulatý otvor po střelné ráně. Je stará asi 10 tisíc let a způsob zranění. Otvor působí jako vyražený, částečné vytvoření nové tkáně na okrajích a tak dále. Vylučuje kamenné kije a oštěpy stejně jako přirozené vlivy. Něco podobného se asi přihodilo pračlověkovi, jeho šlepka byla nalezena v jeskyni v severní Rodézii. Pravý spánek vykazuje otvor postřele, který nemohl způsobit šíp. Týl je proražen. Bylo by příliš odvážné uvádět paralelu k munici dnešních dnů, která působí taková zranění. Kdo si o tom chce udělat vlastní úsudek, může tak učinit v přírodovědně historickém muzeu v Londýně. Do tohoto: i když velmi mlhavého obrazu mohou zapadnout železné hřebíky nalezené v úlomcích křemene obsahujících zlato, v kusech vápence a tak dále, stejně jako další kovové předměty, některé z nich zdobené, jiné dokonce legované, které lidé vynesli z prastarých vrstev hornin. Na každém kroku se něco nerýmuje. Ve snaze nehodit přes palubu příliš mnoho etablovaných teorií jsou postulovány jakési vágní přírodní síly, které ony objekty nechávají vzniknout na místě nálezu. Například tedy nádoby zdobané ornamenty ve vrstvách sedimentů starých miliony let. Zdá se, že představa spontánního, ale nikoli anachoristického vzniku hmoty by byla přijatelnější než zhroucení oficiálních dějin druhu. Spiritisté samozřejmě nejsou ani jen ignorováni, když nabízejí přesně stejný koncept v souvislosti s materializacemi. Co má být? Skutečnosti zůstávají. Možná takové nálezy naznačují, že nestělesňujeme první vyspělou civilizaci, Přičemž obři trpaslíci a další exoti znamenali dosud neobjevené postraní větve na stromě evoluce. Myslitelné je téměř všechno. Mnohé druhy se nemohly prosadit a vymřeli, jiné po existenci trvající miliony let, mohly být zničeny náhlými změnami životního prostředí. V poslední době vstoupil na scénu další obzvlášť smrtící faktor, který zastínuje každou přirozenou příčinu zániku druhu. Člověk. S velkou jistotou bude bádání vždycky narážet na zbytky a stopy zaniklých životních forem. Některé z nich sice etablovaný řád třídění životních forem nepřevrátí, ale dají podnět k jeho rozšíření obři se čtyřmi řadami zubů a humanoidi vysocí pouze 35 cm k ním mohou patřit. Na jaká překvapení bychom měli být připraveni, ilustruje následující příklad. Žádný vědec nebude popírat tvrzení, že vymírání druhu zvířat je všední záležitost, zvláště díky lidské pomoci v našich dnech. Pokud jde o rostliny, převládá jiný názor. I ony jsou sice ve 20. století ohroženy, ale to opravdu není přirozené vymírání. Proto naši zelení přátelé až do doby technických objevů homo sapiens neznali zánik druhu. To míní botanikové a biologové. Byla jednou jedna rostlinka, která v antice měla řecký název Zilfion. Musela být nesmírně rozšířená, protože představovala oblíbený obchodní artikl. Mnoho měst a městských států vděčilo za své bohatství a pověst této nenápadné bylině. Úsloví z o něch dob naznačuje její zvláštní hodnotu. je to cenější než Zilfion? Ve svých monumentálních dějinách přírody píše o ní Plinius starší v knize 5, kapitole 5, jako o divoce rostloucí rostlině a chválí její léčivou sílu. Ve 22. knize v kapitole 48. ždíla díla však lituje, že dotyčná rostlina mizí. Tři století po Plíniovi se docela ztratila ze zemského povrchu. Její odchod z jeviště života neprovázely žádné geologické změny jako při zániku přesličkových lesů pravěku. Jen ve spisech Theofrasta, Paracelza, Discordia, Koluména a dalších se dozvíme něco bližšího o tom, jak rostlina Zilpfion ze severní Afriky vypadala, jaké měla vlastnosti a možnosti použití. Její hospodářský význam je zřejmý i z toho, že zdobí dvě různé mince v hodnotě dvou drachem z období kyrénského rozkvětu. Také na slavné Arkesiájově míse, nazvané po králi Arkesiánovi III., který je na ní zobrazen a pocházející ze 6. století před Kristem, nalezneme zobrazení obchodu s rostlinou Zilfion. Tolik, pokud jde o jistotu zavedených představ. No dobrá, druhy, které vyhynuli, mohou sice narušit lecjaké dogma, ale není na nich nic záhadného. Dokonce i muž mol, který sotva zapadá do evolučních koncepcí, může někde v ústraní žít se svými druhy a jen příležitostně podnikat výlety. Dokonce i kdyby vystoupil z UFO, tak to není mysteriózní, jen fascinující. Jistě je obtížné akceptovat pradávné giganty nebo mimozemšťany, ale není to nemyslitelné. Nechceme zůstat stát v polovině cesty. Věnujme se nyní jevům, které leží mimo obvyklé koncepce, i kdybychom je hodně rozšířili. A vlastně by patřili do říše pohádek a bájí, kdyby neexistovaly. Živé ságy a mýty Zůstaňme nejprve u stop. Například ve Skotsku představuje běžný pojem dňáblův kočár. Mnoho lidí vidělo jeho stopy. Často si jich lze povšimnout na zamrzlých rybnících nebo bažinách. Ať je to cokoliv, připomíná to stopy kol nebo vozu, které začínají z ničeho a stejně náhle končí. Nikdy nejsou na pevné zemi. Nějaké další doprovodné stopy se v žádném případě neobjevují. Nikdo ani vzdáleně netuší, jak takové otisky vznikají. V Sandy Express z 1. srpna 1976 lze číst o zvlášť ohromujícím příkladu. Jedná se o stopu dvou paralelně běžících rých, které v jednom vysoce položeném a zcela nepřístupném údolí Alpes Maritimes severně od Nys obsali velký, asi 65 metrů dlouhý oblouk. To, co vytlačilo brázdy do sněhu a ledu, muselo mít hodně velkou váhu, protože v podivných rýhách byly rozdrceny úlomky kamenů a štěrk. Původ ničím neodůvodněné dvojité stopy není objasněn. Když už se člověk, jak se zdá, musí smířit s tím, že duchové mají své dopravní prostředky, proč se nesmířit také s vílami? Anglie, Skotsko a Irsko stojí, pokud jde o víly, duchy a šotky a tak dále, na prvním místě. Sotva jaký jiný folklor má takovou rozmanitost individuálních pohádkových postav, Jejíž existence a pravidelné objevování byly v průběhu staletí vždy znovu a stále jsou potvrzovány mnoha lidmi. Naší ctižádostí není ověřovat legendy, ale ani je odbývat. Kdo dokáže říci, kam zařadit například výlu Melekin ze Sufolku ve východní Anglii, která se podobala malému dítěti, se kterou bylo obyvatelstvo v čilém kontaktu? a která diskutovala latinsky s kněžími, tak se to povídá. Nikdy se také nedozvíme, jak je to s oním párem sourozencům se zelenou kůží, který byl rovněž v sufolku, nalezen před jednou jeskyní a který mluvil nesrozumitelnou řečí. Chlapec nežil dlouho, zatímco zelené děvče vyrostlo, vedlo toulavý život a prozradilo pouze, Přišli jsme ze země šera. Stalo se to ve 12. století. Samozřejmě se taková legendární nit v průběhu staletí neoddělitelně proplete s tkanivem přehánění, fantazie, pověry a lži. Obrovské množství pohádkových tradic tento proces nepopírá. Naopak, nejkrásnější víly jsou, jak známo, v Irsku. Říká se jim Dana -o Obklopují se středověkým zástupem a údajně se objevují při slavnostních průvodech. Konkurenci v irských ságách jim dělají světoznámí šotci. Platí za prostý lid nebo malý národ. Někdy pomáhají jako skříci z našich zemí, jindy jsou zlí a připravení konat zlé kousky. Veselí a naladění k žertům, v podstatě dobrsedeční jsou elfové z Cornwall v jihozápadní Anglii. V uklizených kuchyních nechávají po sobě stříbrné mince, aby odměnili pilné hospodyně. V říši více méně eterických bytostí existuje hierarchie, třídy a kasty. Rozlišují se šotci, goblins, čertíci, imps, strašidla, boyers, známý jako leprechaun, který vyrábí pohádkové boty a je činný jako pokladník šotků, nebo nunklívý, miničertík ze skotské nížiny přinášející neštěstí. A co má být, myslíte si možná? Tento výčet by bez pochyby mohl pokračovat ještě na mnoha stranách a nakonec vytvořit spolu s fantastickými postavami německých sák úplnou encyklopedii. Čemu je to všechno? Některým elfím případem z novější doby, pokud možno fotograficky zdokumentovaným, asi může sotva někdo posloužit. Nebo snad ano. V anglické vesnici Cottingley v hrabství Yorkshire se můžeme projít ulicí, která má jméno Údolí Víl. Pojmenovali ji tak k uctění fenoménu, který se v místě udál na počátku tohoto století a který byl ve vánočním vydání Strand Magazine z roku 1920 celému světu oznámen následujícím titulkem. Nastává nová epocha, přinášíme fotografie víl a elfů. Tím se rozpoutala diskuze, která dodnes neskončila. Má to svůj důvod. Desetiletá Francis Griffiths se v létě 1917 přistěhovala z Jižní Afriky ke své třináctileté sestřenici Elsie Wrightové do Cottingley. Za domem se rozkládalo divoké osamělé údolí, ve kterém obě děvčata trávila každou volnou chvilku. Tam se potkala s vílami, které měly vejít do dějin jako Cottingley Fairies. Rodiče samozřejmě nebrali zprávy Frances a Elzy vážně. Dnes by psychologové mluvili o potlačených projekcích pubertálních děvčat nebo o něčem podobném. Děti tvrdohlavě trvaly na svém vyprávění. Elsie opakovaně prosila svého otce o fotoaparát, aby mu mohla dokázat pravdu. Nakonec obě kameru s celoidovým svitkovým filmem dostali. Otec jim vysvětlil obsluhu aparátu a šel si po svých. Po hodině se děvčata vrátila. Triumfálně pohupovala kamerou, zde byl důkaz, že nelhali. Arthur Wright film vyvolal. Obrázky ukazovaly hejno okřídlených víl, které jako motýly poletovaly kolem Francis. To bylo ohromující. Udivený otec však přesto zůstal skeptický. Ještě jednou vyslal obě děvčata do údolí, aby udělala další snímky. Tentokrát byla na obrázku Elzí a na jejím klíně ležela malá víla v přiléhavém kabátku s čepicí a skřídly. Wrightovi předpokládali, že děti zhotovili s pomocí vystříhaných obrázků trikové snímky, i když velmi profesionálně, a rozhodli se nechat všechno být. Od té doby zůstal fotoaparát doma. Podivné fotografie na polici v knihovně pokrýval prach. Pravděpodobně by dodnes sdíleli osud mnoha indicí fantastického, které jsou zahrabány v archívech, kdyby paní Polivrajtová v létě roku 1919 nešla na přednášku teosofické společnosti v Bradfordu. Vyprávila přednášejícímu, který ve svém výkladu zmínil i víly o fotografiích. Tak se o věci nakonec dozvěděl i předseda společnosti Edward Gardner, poprosil o snímky a poté i o negativy, aby je mohl důkladně proskoumat. Gardner byl muž s velkým zájmem o neobyčejné, přitom však nebylo snadné ho podvést. Nesnášel triky a manipulace, protože mohou jen škodit každému zkoumání v hraničních oblastech vědy. A tak to také je. Fotograf a expert na falzifikáty Henry Snelling negativy na Gardnerovu objednávku důkladně proskoumal a došel k následujícímu závěru. Tyto negativy nejsou sfalšovány. Nebyly osvětleny v uzavřené místnosti. Také to nejsou snímky ze studia, při kterých by se pracovalo s papírovými figurami, černým pozadím nebo jinými montážními technikami. Podle mého mínění se skutečně jedná o nesfalšované negativy. Případ se dostal k uším Syra Artura Conena Doyla, plánoval, že ve vánočním vydání zmíněného Strand Magazine bude psát o výlách a byl nadšen takovým dodatkem. Conan Doyle platil sice za nadšeného okultistu, ale byl stejně málo lehkověrný jako jeho románová postava Sherlock Holmes. I on nechal negativy proskoumat zkušeným fotografem. Ten v posudek v podstatných rysech potvrdil – Edward Gardner se kvůli Konenu Doylovi vydal do Coningley a poprosil obě děvčata, aby pokračovala ve fotografování. Elsie a Frances, kterým teď byl 16 a 13, dostali fotoaparát s označeným filmem. V průběhu 14 dnů se jim podařily další dvě fotografie víl. Výrobce filmu jej podle značky identifikoval. Odborný posudek znovu vyloučil falšování. Po těchto testech a dalších zkouškách, které se táhly po celý rok 1920 došlo v listopadu toho roku k uveřejnění senzačního článku, ve kterém byly k vidění první snímky víl. Poslední snímky vyfotografovala obě děvčata v roce 1921 v době, kdy byl v běhu veřejný spor pro a proti výlám. K dalším obrázkům už nedošlo. Odborníci na elementární duchy, pokud jsme ochotni takové experty akceptovat, viděli příčinu v tom, že Frances a Elsie už byli příliš dospělé na to, aby měli kontakt se světem duchů. Otázka, Zda ztráta dětské naivity a mladistské nevinnosti přerušuje most k výlovým stvořením, Jung by pravděpodobně mluvil o archetypech, nebo ne, nás nemusí zaměstnávat. My chceme vědět, byly tehdy na filmu zachyceny skutečně výly. Ty fotografie jsou vlastně příliš krásné, než aby byly pravdivé. Mohly by vycházet z tejkových filmových studií osmdesátých let. Se zřetelností, kterou jinak u fotografií duchů marně hledáme, se drobné okřídlené víly pohupují ve vzdušném tanci vždy kolem jedné z dívek. Člověk pomyslí na fantazii Volta Disneye, Pak zase půvabně sedí nebo stojí na větvích a listech, vždy rozeznatelné se všemi detaily. Ještě bizarněji působí elfový skřítek v kabátku, kalhotách a čepici a samozřejmě skřídly, který tančí na trávníku před Elzí sedící na bobku. Je to opravdu sotva k uvěření. Toho mínění byli skeptici od první chvíle. I hned po uveřejnění ve Strand magazín, který byl okamžitě vyprodán, prohlásil expert na rádium Major Hall Edwards všechno za humbu. Omezil se ovšem na psychologické faktory a varoval před duševními poruchami, které čekají na Frances a Elzy, pokud jim nikdo důrazně nevyžene z hlavy jejich bludy. Stejným směrem mířil i časopis Truth ve svém čísle z 5. ledna 1921 a podobných komentářů se objevila spousta. Věcné námitky přitom nehrály roli, alespoň ne ty přírodovědecké. I tato senzace by ustoupila zpravodajství o první světové válce, kdyby se na jaře 1921 nevyskytly ještě tři fotografie Víl. Conan Doyle je použil v dalším článku na toto téma, který vyšel ve Strand Magazine v roce 1921. Reakce na něj byly stejně smíšené jako v prvním případě, většinou však negativní. Jako nejméně věrohodná se ukazovala okolnost, že vyfotografované výly vypadaly přesně tak, jak by si je člověk představoval. Tato námitka se udržela až dodnes. Stejně dlouhotrvá úsilí neoblíbené fotografie víl už jednou konečně zařadit do kategorie podvodů. Přitom se však vyskytly problémy. Skutečnost, které lze napadnout, jako je nesvéprávné nadšení obou děvčat pro víry a duchy, nebo skutečnost, že paní Polly Wrightová byla teosovka a Edward Gardner okultista, stejně jako další podezřelé okolnosti, neposkytují žádné skutečné protiargumenty, protože to vše míří špatným směrem. Myšlenka na falšování se stejně nabízela od začátku a byla houževnatě sledována, ovšem bez zvláštního úspěchu. Kdykoliv někdo objevil v pohádkové knížce ilustraci, která připomínala gotingelské víly, prohlásil, že tajemství je odhaleno. Tak to šlo po celá desetiletí. V roce 1966. Ano, v roce 1966 nalezl Peter Chambers v Daily Express LZ Hillovou, dříve Wrightovou. Díky tomu v 70. letech došlo k několika spektakulárním interview s LZ a rovněž vypátranou Frances Zvajovou, dříve Griffithovou. Uspořádal je národní program televize BBC a Yorkshire Television. Ačkoliv obě ženy trvaly na pravdivosti svého vyprávění a pravosti fotografií, které se přes všechny pokusy až dosud nepodařilo prokázat jako montáže, konalo se televizní vysílání v atmosféře podvodu, humbuku a dětských žertíků. Ženy měly přísahat na Bibli, televizní redaktor byl obletován tejkovými postavami, které vypadaly jako víly, a ani jinak nebylo vysílání příliš citlivé. Dál se pátralo po přitěžující materiálu. V srpnu 1977, 60 let po vzniku snímků, objevil jeden spisovatel při své práci o ilustracích znázorňujících elfy z 19. století exemplář knihy Princess Mary's Gift's Book, která byla velmi rozšířena v době první světové války. Básně Alfreda Noé: Kouzlo pro vílu knize doprovázely kouzelné kresby Klauda Sheffersona. Nápadně se podobaly kotinglickým výlám. Drobné rozdíly ve formě křídel a jejich velikosti a tak dále bledly před skutečností, že konečně po šesti desetiletích se našla předloha pro falšování. Existují přesvědčivější důkazy, řeklo by se, pokud za fotografiemi víl vězí skutečně řemeslná zručnost dvou malých děvčat, která v roce 1917 pod širým nebem a za pomoci skromných prostředků vyrobila jedny z nejrafinovanějších fotomontáží, musí celý odborný svět od tehdy do dnes dostat nedostatečnou. Toto známkování, by asi všichni filmoví a fotografičtí experti, kteří negativy analyzovali, oprávněně s rozhoštěním odmítali. Tak lehce to tedy nejde. Jsou tu přece i další snahy odstranit výly nějakým, ještě alespoň trochu racionálním způsobem ze světa, když už je nelze odhalit jako vilhané postavy. Na této rovině argumentace sídlí teorie že by se mohlo jednat o fotografie myšlenek. Přitom se dalo odvolávat na američana Teda Seriose, jehož schopnost promítat silou ducha obrázky na neosvětlený film byla potvrzena ve Spojených státech a v Japonsku. Tváří v tvář těchto úvahám a také honu na čarodějnice, kterému byly Frances a Elzy vystaveny po mnoho let a který ještě jednou splál v jejich stáří, Zní konečné přiznání obou starých dam v roce 1981 a 1982: Že některé z fotografií sfalšovaly spíš jako kapitulace. Způsob podvodu, jak ho vylíčili, zní spíše jako žert, ale to nevadilo. Hlavní věc je, že všechno bylo zase v pořádku. Po tomto dlouhém boji který obě falzifikátorky už v roce 1975 přiměl k hořké výpovědi, že ty fotografie jim celý život přinášely jen trápení, byly obě zřejmě připravené doznat i potopení Titaniku, jen aby měli konečně klid. Přejme jim ho. Teď ale chceme konečně vědět, existují víly nebo neexistují. Korektní odpověď musí znít, nemáme ponětí ale co si existuje. A to co si je dalším kamínkem do velké mozaiky fantastického. Přijmějme ho jako takový, i když nevíme kam patří. Ve jsme jen docela letmý, vůbec neobsáhlý pohled na pestou rozmanitost bytostí, které se dnes i v minulosti potulovaly po zemi, zanechaly podivné stopy, plachtily nočním nebem se svítícími zraky, nebo tančili v průsvitných hávech vzduchem před velkýma dětskýma očima. Jsou fascinující a mnohotvaré, přece mají jedno společné. Oficiálně neexistují. Přesto se nedají rozumově vyvrátit. Je to trapné, ale sotva se to dá změnit. Když mnohé klasické nauky nemilosrdně zápasí s takovými nejasnými životními formami nebo přírodními fenomény, je to vlastně boj proti větrným mlínům. Větrné mlíny mají už předem vyhráno, protože nemohou být otřeseny Donem Kichotem a jeho zlomeným kopím. Totež samozřejmě platí i pro přírodu se všemi jejími rozmary, ať už je známe a přijímáme, nebo neznáme a popíráme. Proč vůbec zahajovat boji? Užitečnější je rozšířit zorný úhel. Vesmír je bizarní místo a svět, ve kterém žijeme, rovněž. Netrapme se vysvětlováním fenoménů, které jsou už předem nevysvětlitelné. Nechme víly poletovat a chlupaté obry pobíhat po lesích. Oni to stejně sami budou dělat dál, i když je teoreticky brilantně znemožníme. V podstatě nejsou takové jevy záhadnější než malé hvězdné objekty, které ve vzdálenostech milionů světelných let vydávají více energie než celá galaxie. Mluvím o tajemných kvasarech. Nebo než materiální vlny v subatomární oblasti. Kde leží hranice? Je nehmotná virtuální částice vážnější než šotek jen proto, že nenosí zelené kalhoty a dá se snadněji vypočítat? Tato argumentace je demagogická. Já vím, já vím, povoluje se jí to. V této knize nemá nic být jednoznačně vysvětlováno, ale pouze se má oddělit fantastické od absurdního. Jaký obraz světa z toho vyplyne? To je věcí každého osobně. Stejně to stále častěji platí i u přírodovědeckých modelů světa. Vzpomeňme na různé koncepty moderní fyziky, kterou všichni vysvětlují jeden a tentýž fenomén, a sice formálně tak precizně, že v jejich rámci lze vypočítat i konstruovat docela konkrétní věci. Stance gotingských víl se samozřejmě nedají odvodit žádné vlnové rovnice, ale lecjaký most mezi fantasticko-legendárními a mezi chladnou vědou se přece jen čas od času vynoří. Už jsme o tom slyšeli a v říši magického rozumu o tom ještě uslyšíme. Takže abychom to zkrátili. Toulejme se trochu kolem a nechme se překvapit tím, jaké podivuhodné přírodní jevy potkáme. Takové, které v učebnicích chybějí asi jen proto, že jsou vzácnější než je blesk a hrom. Skryté síly Jeden fyzik vzhledem k nepřehlednutelné záplavě odborných publikací, článků a dizertací mínil, že nový pohled na makrokosmos a mikrokosmos sebou přinesou jedno dilema – jen u srozumitelných prací si lze dovodit posuzovat hodnotu předpokládané teorie. U těch nesrozumitelných je nebezpečí, že budou správné, příliš velké na to, aby bylo možno je ignorovat. Proto je velmi mnoho publikováno a málo chápáno. V minulých dobách se lidé daleko méně ostýchali i hned a od základu zatratit všechno nové. Každý ví, jak reagoval odborný svět v polovině 16. století na koperníkovo-kacířské tvrzení, že Země krouží kolem Slunce. Ani Darwin to neměl snadné. Jeho zápas o uznání boje o přežití nebyl dokonce vítězně dokončen ani do dnešních dnů, když pomyslíme na snahy, které ještě dnes, ano, ještě dnes, podnikají náboženští horlivci kteří by mohli opakovat opičí proces z roku 1925. Když představil velký chemik Dalton svoji periodickou tabulku prvků, sklidil posměch a také návrh, aby prvky se řadil podle abecedy. Na druhé straně i dnes existují spousty lidí, kteří jsou příveženci katastrofické teorie Velikovského, kteří zuby nechty brání Herbingerovu nauku o kosmickém ledu, kteří jsou přesvědčeni, že žijí ve vnitřku duté koule, nebo že jsou navštěvováni Venušany s blondiatými lokínkami, přinášejícími spásu, ačkoliv tato planeta s povrchovými teplotami od 400 do 500 stupňů Celsia sotva splodila nějaký život. Věci nejsou o nic více chráněni před exotickými myšlenkovými pochody. O steady state theory stacionárního vesmíru už jsme slyšeli. Její otcové Hoyle, Bondy a Gold jsou světoznámí učenci s oprávněně bezvadnou pověstí. Doktor Jozef Šklovský, jeden z vedoucích astronomů Ruska, se domnívá, že Marsoví měsíce Phobos a Deimos jsou umělé vesmírné stanice dřívějších Marťanů. Významný severoirský astronom Dr. Ernst Epix of Armagh činí aktivitu slunečních skven odpovědnou za revoluční výbuchy, zatímco rovněž velmi významný astronom T.C. si byl až do své smrti jist, že je nesmrtelný. Tak to pokračuje relativně do nekonečna. Je tedy více než legitimní podívat se do očí fenoménům, které vybočují z řady, a myslet si přitom svoje. To chceme také na základě několika spolu nesouvisejících příkladů udělat. Pokračování příště.